Lidi, mám pro vás zprávu, 6 zpráv, mám EMS. Mám plus 9 pohárků. A já mám Dropbox. EMS, je naše. Yes, máme EMS. Tohle ne. Tak otevírám. Yes. To je první. Mám všechny trophy roady. Všechny trophy roady brawlery. Yes, mám EMS. Star. Přesně 8000 spárku. Kurníka jsem si chtěl screenout ještě. Jsem dobu. Nyní zaufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, jsme čeká na shledanou.